Vážený pane předsedající, dámy a pánové, Občanská demokratická strana je spolunavrhovatelem této mimořádné schůze, já velmi stručně, já to vlastně zjednoduším, tady to paní ministryně tak jako komplikovala, já to zjednoduším, o co tu vlastně jde, a navrhnu vládě úplně jednoduché řešení a východisko. Ale začnu něčím, co zdánlivě nesouvisí s politikou. Před zhruba dvěmi týdny vydražil v New Yorku nejmenovaný sběratel sochu amerického tvůrce Jeffa Koonce nazvanou Zajíc. Ta socha má sotva metr. A tu sochu vydražil ten neznámý nejmenovaný sběratel za $91,1 milionu, což je něco přes 2 miliardy korun. A my jsme tu dneska taky kvůli 2 miliardám korun. A samozřejmě budu s vámi souhlasit, 2 miliardy korun za nějakou sochu, to je opravdu šílená částka. Ale v našem státním rozpočtu, který měl loni příjem 1400 miliard, dokonce víc, tak v tomto státním rozpočtu je to 1/7 z 1/7 příjmu státního rozpočtu za minulý rok. 1/7 z 1/7. A pro koho je určena tato, nebo má být určena tato 1/7 1/7 státního rozpočtu? My tady nemluvíme o nějakém balíčku na přilepšení, my tady nemluvíme o nějakém předvolebním dárku, my tady ani nemluvíme o 6 miliardách, tedy trojnásobné částce, na jízdné pro důchodce i pro ty, kteří by si to sami mohli zaplatit, kterým zaplať pánbu, slouží zdraví, jsou aktivní, my jim to přejeme, aby se jim dařilo. Ani o této částce nemluvíme. My zde mluvíme pouze o 1/7 1/7 státního rozpočtu, která v tuhle chvíli chybí a která je určena těm nejvíc ohroženým, nejvíc postiženým, nejvíc bezbraným, nejvíc zkoušeným osudem. A tyto 2 miliardy tu chybí proto, že zřejmě vládě předtím chyběly na nějaký nepromyšlený slib, který vláda někde udělala, tak si prostě ty 2 miliardy vzala, protože si myslela snad, že si toho nikdo nevšimne. Ale tak to nejde, dámy a pánové. A tato mimořádná schůze, kterou jsme svolali, to vážně není věc názoru. Ona by to vlastně neměla být ani věc diskuze. Tady to přece vůbec není o nějaké ideologii, možná ani ne o politice. My tu vlastně nejsme ani kvůli žádnému věcnému sporu. Tato mimořádná schůze, to je vlastně forma nátlaku. Ano, přiznávám to, říkám to jasně, je to forma nátlaku na vládu, aby rychle našla 1/7 z 1/7 státního rozpočtu a poslala ji těm, kteří to nejvíc potřebují a kteří si to taky zaslouží, tedy do sociálních služeb, tedy těm, kteří slouží těm nejslabším, nejchudším a nejpotřebnějším. A proto bych chtěl požádat, a bude nám to stačit, říkám to za ODS, bude nám to stačit o jediné slovo, o jedinou půl větu jakéhokoliv člena vlády, který slíbí, že se tyto peníze najdou. A pak jako by se nic nestalo, nemusíme se tady dál bavit. Ono se teda bohužel stalo už to, že ty peníze nenašla vláda sama od sebe, to samo o sobě je trapné. Ale prosím vás, řekněte, že vláda tu 1/7 z 1/7 příjmu státního rozpočtu najde, rychle najde, že je někam pošle a ukončeme to. Tak je to jednoduché.